Fráňa Drtikol by měl za mě radost. A valoky té švára, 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 a valoky té švára. Je to úplně jedno, jestli člověk modlí nebo medituje, protože evokace pomocí vyslovování Božího jména je stejně taková meditace nebo koncentrace nebo modlitba, jo? A valoky té švára, a valoky té švára. Člověk kouří, tak natáhneš, je mezera, vyfoukneš, je zase mezera. A v těch mezerách právě působí to vyšší vědomí. Takže ono je jedno, jestli člověk dýchá, anebo jestli člověk kouří, protože jde o ty mezery. Ale kouření samozřejmě škodí zdraví. Proto nekouřím, ale kouřím elektronickou cigaretu. A to není cigáro, že jo? Ta, no, ta.